Čau, já jsem Tedy a tohle je můj Skyline. Tak dnešní příběh bude poněkud jiný než ten minulý osupře. Příběh o GTR-ku začal, když jsme si s kamarádami byli sednout na vodnici a já jsem vybíral auto na denní ježdění. Přemýšlel jsem o tom, co bych si koupil, aby to bylo pohodlný, aby to bylo sportovní kupátko a vlastně kamarádi mě dobře znají, takže vlastně přemýšleli jsme třeba o M4, o Jaguaru. No a nakonec nás napadlo, proč si nekoupit 35, protože 35 GTR vlastně má všechno, co bych si představoval, s lehkými úpravami má kolem 600 koní bez problému. A za mě to je skvělý auto, naprosto univerzální. Takže volba byla jasná, scháněl jsem 35. Dokonce jsem si málem jednu koupil na Slovensku, jenomže tam mi utekla a někdo byl prostě rychlejší. Tam měla 666 koní, vypadala perfektně, měla všechny úpravy, všechno, co bych sám dělal, takže vlastně měl bych ušetřenou práci, ale bohužel. Takže hledání v Čechách a na Slovensku nedopadlo moc dobře, tady těch aut moc není, nebo to bylo moc drahý, tak jsem teda rozšířil pole hledání a začal jsem hledat i v zahraničí. Přidal jsem se teda na Facebooku do skupin GTR Owners, GTR for Sale a přemýšlel jsem o tom, kde bych sehnal GTR například ve světě, abych si to dovezl do Čech. Najednou na mě vyskočil inzerát, jednou ráno jsem se asi v půlce listopadu v 7 hodin vzbudil a koukám na inzerát 32 GTR. Byla bílá, jak víte z minulého dílu, já mám bílou rád. A přemýšlel jsem o tom, jaký by to bylo mít Skyline a Supru vedle sebe. Upřímně nedalo mi to vůbec spát. Takže šel jsem za kamarádem a zeptal jsem se ho, hele, co kdyby jsi udělal se mnou výlet do Emirátu? Je tam 32 a já si úplně nerisknu posílat někomu takhle prachy předem a říkám si, co kdyby jsme to auto koupili přímo na místě, nechali si ho sem dovízt, tak to bude bezpečnější. Tak kamarád samozřejmě řekl, že jsem úplnej magor, že jsem se asi zbláznil, ale nakonec vlastně proč ne? Protože jsme minulý rok v listopadu plánovali i výlet do Emirátů tak jako tak. Chtěli jsme na finále F1, to nakonec nedopadlo, ale tentokrát jsme měli aspoň další důvod si zaletět do Emirátů, podívat se tam na místní trh s auty, udělat si dovolenou a vlastně měli jsme cíl, byla to vlastně mise GTR. Když se o našem tripu dozvěděl Radek z Topranu, tak se taky chtěl přidat, protože v Emirátech nikdy nebyl, ten trh s auty ho tam zajímal a já jsem byl rád, že mám svou dalšího člověka, který rozumí autům. Takže cíl a destinace byla jasná, problém byl, že jsem nevěděl, jestli je auto stále k dispozici. Napsal jsem tedy majiteli. Na prvním inzerátu, původním inzerátu, byl auto takový spíš jako projekt, abych si to dodělal sám. Byla to vlastně levostranka a nebylo to úplně v super kondici. No tak majitel mi napsal, že auto se neprodalo, že stále je k dispozici, ale nechal ho zrenovovat, poslal ho na servis, tak jsme se vlastně bavili o tom, jaká bude výsledná cena. Protože já jsem nechtěl auto moc přeplácet, počítal jsem s nějakou původní cenovkou, tak jsme se domluvili, že vlastně k té původní ceně přidáme cenu servisu, ten proplatím já a vlastně auto bude moje. Domluvili jsme se tedy zhruba, kdy bude auto dokončené, vycházelo to nějak na začátek ledna, takže jsme si naplánovali cestu do Dubaje na 7. ledna. Já už jsem se nemohl dočkat. Přes Vánoce a vánoční svátky jsem myslel na to, jak si svůj opravdový vánoční dárek vyzvednu v Dubaji. No a najednou bylo 7. Letěli jsme pro GTR. První den byl jenom takový turistický, podívali jsme se do Dubai Mallu, omrkli jsme Kalífu. Následující asi jako 3. den jsme se byli podívat na místní autosalony a vlastně prodejny nejznámějších, nejdražších supersportů na světě. V jednom obchodě jsem měl totiž známou. Díky té známé jsme si mohli prohlédnout vlastně všechny auta zblízka do detailu, do některých se dokonce i posadit. Kromě krásných starých veteránů tam měli například i Bugatti Chiron v bílé barvě s červeným interiérem, to bylo něco pro mě, do kterého jsem se mohl i posadit. Pro mě to je další nedosažitelný sen a měl jsem velkou radost, že jsem měl tu možnost do toho vůbec sednout.
Bavili jsme se na té prodejně, že bychom si rádi půjčili nějaké supersporty a jestli by to bylo možné. Čistě náhodou tam měli úplně nové modely Ferrari F8 Tributo a Huracan Evo. Obě auta měly zhruba kolem 3000 km najetou, prakticky nový. No a domluvili jsme se nad ním, složili jsme tam zálohu a těšili jsme se na projížďku. Následující den jsme jeli do pouště, kde jsme chtěli omrknout trh s místními použitými auty. Takže v Dubaji se to má vlastně tak, že všechny tyto tržiště i vrakoviště jsou centralizované. Nemusíte jezdit přes celé město, když prostě chcete Forda, když chcete Land Rover, všechno je to na jednom místě, takže máte oblast třeba o rozloze 1 km čtverečního a tam máte 500 prodejen vedle sebe. A vy jenom tak jezdíte ulicemi, koukáte, co by se vám líbilo a je úplně jedno, jestli to je nějaká Amerika, jestli je to nějaký luxusní vůz, limuzína. Zastavíte si, kde se vám to líbí a promluvíte si o cenách. Na vrakovišti to bylo velice podobné. Koukali jsme se na vrakoviště z dílna GTR, hnedka vedle bylo vrakoviště BMWček, naproti vrakoviště Land Roverů. Všechno to mají krásně po sobě. Nadešel den D a vlastně následující den byl den, kdy jsem se měl podívat na moje GTR. Ještě ten den ráno jsme si vlastně vyzvedli Ferrari a Huracana a šli jsme se projet. Nejdřív jsme se tak jako jezdili po městě, po okolí, po památkách, vylítali jsme se, vyblbli jsme se a přijeli jsme večer omrknout tuhletu krásku. Problém byl, když celý den jezdíte v Huracanu, vystoupíte a jdete se svízt GTRkem, což neberte v žádném případě jako urážku. To auto je na dnešní poměry stále velice výkonné, rychlé, ale po tom, co jsem přesedl z Huracanu, tak mi přišlo, že to vůbec nejede a říkal jsem si, co s tím vlastně je. Ale jinak auto bylo ve skvělé kondici, nádherný stav, měli jsme to na zvedáku, všechno jsme zkontrolovali, změřili jsme lak. Kamarádi říkali, pokud si to nevezmeš ty, tak to koupíme my. Takže já jsem si říkal, tak to prostě musím vzít. Domluvil jsem se s majitelem, podepsali jsme smlouvu a domlouvali jsme se na přepis následující den. Následující den jsme ještě lítali s Ferrari a s Lambem v poušti, tam jsme se vyblbli jak malí děti. No a sešli jsme se s majitelem na dopravce, auto jsme přepsali, auto už vlastně bylo moje a řešili jsme pouze dopravu. Na to, než mi GTR přišlo, jsem čekal poměrně dlouho. Jednak lodní doprava něco zabere, potom doprava vlastně z Německa ke mně domů, potom další starosti jako celní řízení, vyřízení papíru a podobně. Potom, co mi GTR dovezli z Německa a složili to u mě, tak jsme nemohli nastartovat. Řešilo se to co s tím. Nejdřív jsme to zkoušeli napíchnout na jiný auto, říkali jsme si, bude mrtvá baterka, netočí startér, dobrý. Točil startér, nechtělo to chytat, tak jsme zjistili, že tam není benzín. Dolili jsme benzín, stále to nechtělo chytat. Vzali jsme to tady sem na dílnu, tady se to vyfoukalo. Ty cívky a svíčky nevypadaly úplně v super kondici, takže se to vyměnilo, dali se nový. Teď už auto nastartuje. Udělal se základní servis, jsou tam nový oleje, filtry, i v převodovce, diferenciálu a tak dál. Na co ještě čekám, tak čekám, až mi z Německa dovezou krásný fialový kevlarový rozvody, HKS-ový vačkový kola. A mám dokonce už připravenou řídící jednotku od Max ECU, aby jsme tam naladili nějakou mapu a základní soft. Takže co se s autem teďka musí ještě stát? Hrozně tam kvílí nějaká kladka, to za chvilku zjistíte, půjdeme se projet. Ale jinak už auto krásně nastartuje, běží a my se to teďka půjdeme ukázat. Break them open.